Teďka nepustíme. Ty vole! Počkej, vole. Jdete pěšky domů? Ježiši. Už to nemyslím. To mě tak čumí. Ticho buďte, já to natáčím. To betonuje. Ale pojďte jo. Na auto, ale. Ne, to by si... Ty, ale... Tak se tlemí, ty vole. Nedělej. Já mu nevěřím. Nedělej to. Pavle, nedělej to. Ježiši. Adame. Ne, on si já s pátečkou nám ukáže, jak umí dozadu jet. Co to jako je? Ne! Jak se cítíte, automobilový pamětník? Výborně. To je fakt. Vypadl by to letí papír. To máš v případě nouze. Oh.